Patriku, dneska premiérové zápasy v D-teamu pro tebe jako golmana. První se ještě na plochu nedostal, ale v tom druhém už celková portáž minut šla za tebou. Jak se v tom zápase cítil? Tak z začátku hned z první střely jsem dostal takový blbý gól, tak to bylo takové horší. Ale oklepal jsem se z toho a potom kluci začali víc bránit a pomohli mi hodně a už tam přibyly nějaké zákroky, takže jsem dostal takovou jistotu do té branky. No bylo to i na tobě vidět, protože některé ty zákroky si myslím, že za to by se nestyděl ani golman v Ačku, které byly pěkné střely soupeře, ale přesto si jim zabránil. Nicméně plánuješ svoji kariéru další v brance, anebo se chceš vrátit jako na pozici hráče? Tak určitě plánuji kariéru v brance, protože chci převzít žezlo od mého strejdy, který vlastně chytával. Takže takové by se to dědí po generaci, takže bych si to chtěl takto vyzkoušet. Myslím si, že nejsem v tom úplně nejhorší, ale určitě je tam co zlepšovat a určitě cíle jsou vysoké. Tak to je super. Já když teda trošku to zaberu, tak ten dres, který máš na sobě, jestli se ještě otočíš, možná, jestli to půjde, já to tady jenom dole, tam jsem to viděl, je opravdu legendární. Jsi ze středou domluven, že můžeš v jeho vlastně brankářské kariéře a v jeho dresu chytat, anebo to bylo něco spontánního? Tak přesně tak, domlouvali jsme se a jak mi předával ten dres, tak kluci si mě dali srandu, jestli neplakal. Jak mi to předával, ale neplakal, byl rád, že někdo převzal to jeho žezlo vlastně a to golmanské. Perfektní. No já ti budu přát do kariéry, ať se ti daří. Kluci z Dčka si myslím, že budou rádi, když budou mít takhle stálého golmana. No a uvidíme na dalších zápasech. Ty asi budou těžší, tak doufám, že tam potvrdíš, že s tebou můžeme naplno počítat. Určitě budu se těšit. Tak jo, díky. Taky díky.